Násobení a dělení čísly 6, 7, strana 10, cvičení 3. Přečteme si zadání. Napište, kolik hodin a kolik minut zbývá do zahájení vysílání televizního pořadu. Vidím to tady vysvětlené, ale Matýskova kouzelná tabule, to je jistota. Tak se do toho pustíme. Je právě 17:50, čili za 10 minut 6 hodin v podvečer, odpoledne. Tak, pořád začíná v 19:55. Takže to se posunuli, červené ručičky, čili 19:55, čili za 5 minut 8. Kolik zbývá? Od 17.50 do začátku pořadu v 19.55? Tak na to jsem zvědavý, jak to Matýsek vypočítá. Zbývají jedna hodina, dvě hodiny a ještě do těch 55 tady těch pět minut. Zbývají dvě hodiny, pět minut. Mhm. Tak to byla, je, tady bude ještě jedna ukázka, tak znova, je právě 17.50, čili opět za 10 minut 6. Pořád začíná, tentokrát přesně ve 20.00, to znamená 8 hodin večer. Jak to spočítáš nyní? Zbývají jedna hodina, dvě hodiny a ještě do celé 8 hodiny, do celých 20 hodin, 10 minut. Zbývají dvě hodiny, 10 minut. Děkuji Matýsku, že jsi mi to ukázal.